Přečtěte si moji knihu o Atomo como Arma o vzniku a použití atomových bomb za druhé světové války. K dostání je na Amazonu i v obchodě výklep. Pokud chcete tento mnou podepsaný výtisk, stačí poslat e-mail na saladeguera@gmail.com s vaším PSČ, abych mohl spočítat poštovné. Dnes vám chci povědět o knize, kterou jsem právě dočetl, a to je tahle kniha tady, podívejte. Alcanto Suga, Duas Patrias. Tuto knihu jsem našel v obchodě Muzea imigrace v São Paulu. Muzeum japonské imigrace tam ve čtvrti Liberdade. Navštívil jsem muzeum v roce 2024 a tuhle knihu jsem našel v jejich obchůdku při odchodu z prohlídky. A líbila se mi obálka, i když jsem vůbec netušil, kdo je Alcanto Suga, ale už jsem si to tak nějak domyslel, že? Samozřejmě, že ten kluk je tady v japonské vojenské uniformě. Neřeknu, že je to opravdu armádní uniforma, to ne. Ale podívej se, co tu je. Je tu dom, že? Hirošimský dom. Dom, který tam zůstal po atomovém bombardování. A tady podívej, v souhrnu knihy se píše, že Alcanto byl v Hirošimě v srpnu 45. Říkal jsem si, počkej, tenhle chlap je Brazilec a byl v Hirošimě 1945. Ano, tak jsem to otevřel a podívej, jaké překvapení. Je to podepsané autorem. Je to podepsané samotným Alcantem Sugou. Při jednom pátrání na internetu jsem zjistil, že Alcanto zemřel někdy kolem roku 2020. Myslím, že v roce 2020 už byl po smrti. Takže když jsem tu knihu koupil, Alcanto už byl mrtvý. A hledal jsem na internetu, těch knih, těch výtisků na prodej je opravdu málo, ano? Takže pokud nějaký najdete, doporučuji, abyste si pořídili svůj vlastní výtisk této knihy. Ale co je to za knihu, chlape? Proč je důležitá? Proč mi přišla zajímavá? Podívejte se. První věc je to kniha o brazilském chlapci, synovi imigrantů, který spadá do kategorie známé jako Kihaku Nisei. Kihaku Nisei znamená děti Japonců, kteří se vracejí do Japonska. Jsou to reemigranti, rozumíte? A Alcanto odjel do Japonska v tu nejhorší možnou dobu, protože tam nakonec zůstal uvězněný během pacifické války, druhé světové války. A tak, než je to kniha o vojenské historii, než je to kniha o válce, tahle kniha je především rodinnou historií, ano? Protože se ve skutečnosti zaměřuje nejen na život Alcanta, ale i jeho otce, že? A jeho otec má v jeho životě velký význam a také v rozhodnutí poslat ho do Japonska. Podívej, je to kniha, která se vrací k historii japonské imigrace v Brazílii. A já osobně jsem nikdy nečetl knihu o japonské imigraci v Brazílii. Všechno, co jsem se o japonské imigraci naučil, jsem se naučil tak nějak nepřímo. Četl jsem jiné věci, díval jsem se na dokumenty, víš, mluvil jsem s lidmi, ale nikdy jsem ale nečetl vyloženě knihu o japonské imigraci. Víš? A je to příběh, který mi přišel opravdu zajímavý, opravdu bohatý. A v tom, jak jsem ho tady mohl poznat, pro mě hodně neotřelý, spoustu věcí jsem nevěděl. Kniha začíná tím, že ti ukazuje právě tu osobní stránku těch prvních imigrantů. Otec Alcanta, tedy Yoichi Suga, vlastně zůstává v Japonsku poté, co jeho otec Takaki Suga přijede v roce 1913 do Brazílie spolu se svou manželkou a nejmladším synem. Takže tihle lidé přijedou asi 5 let po prvním imigračním parníku a budou pracovat na kávových plantážích ve vnitrozemí São Paulo. Většina japonských imigrantů přijíždí právě kvůli tomu, že? A kniha znovu vypráví celý příběh těchto imigrantů, kteří museli vystoupit z lodi v Santosu, vystoupat do hor, jít do ubytovny pro imigranty v São Paulu a pak být přesměrováni na farmy. A jak někteří z těchto imigrantů, zklamaní realitou práce na plantážích, nakonec vracejí do São Paulo a zkoušejí tam své štěstí, že? Snaží se nějak investovat, pracovat tam, aby mohli v životě uspět. A pak v roce 1914 přijíždí do Brazílie otec Alcanta, Yoichi Suga, protože ho zavolal jeho otec. A ten mladík, Yoichi, pracuje v Japonsku jako tesař. Ve skutečnosti staví lodě, staví dřevěné lodě. Když přijel do Brazílie, po nějaké době na plantáži odchází do São Paula a začíná pracovat ve stavebnictví. Zvláště se věnuje těm japonským tesařským technikám, víš, s velmi precizně provedenými spoji mezi dřevěnými díly. Takže se z něj najednou stává úspěšný stavební podnikatel v São Paulu.
Odjíždí do Uberlandie v Minas Gerais, aby tam mohl rozšířit svůj trh a v Uberlandii postaví spoustu důležitých staveb. A nakonec tam utrpí pracovní úraz. Spadne z výšky 10 metrů. Člověče, 10 metrů. Pokud se nemýlím, stalo se to v roce 1918. Potom se vrací do São Paula, potom co zůstal asi 6 měsíců hospitalizovaný v Uberlandii a v São Paulu se nějak snaží začít znovu, hledá a najde nemovitost. Velkou nemovitost, za velmi atraktivní cenu a s velmi výhodnými podmínkami splátek pro něj. Rozhodne se tedy investovat do továrny na lakovaný nábytek v hlavním městě São Paulo, kterou pojmenuje Casa Mikado. Mikado je termín, který odkazuje na japonské císařství, panovnický rod, japonský císařský rod, že? A jeho úspěch v tomto oboru přichází velmi rychle, protože do svého podnikání vnáší veškerou tu přísnost japonského truhlářství a osobní disciplínu, kterou má k práci. A ten chlap se ožení a bude mít 2 dcery. Jeho třetí dítě konečně, že na které dlouho čekal, je chlapec, který dostane jméno Alcanto, hlavní hrdina knihy. A je zajímavé, jak se dojde k tomu jménu Alcanto. Alcanto vzniklo jako směsice chyby úředníka, že na matrice a také, myslím, samotné výslovnosti otce a matky. Protože to měla být podsta rodině, u které jeho matka pracovala, že když jeho matka poprvé přišla do Brazílie, což byla rodina Alcántara, tak nakonec zůstalo Alcanto. Původ toho jména mi přišel velmi zajímavý. Tyto děti, když se tam začnou rozvíjet, otec už má stabilnější postavení, že už je úspěšným podnikatelem ve městě. A on dává své děti studovat na tehdejší Deutsche Schule, že německou školu v São Paulu, která byla později během druhé světové války přejmenována na Colégio Visconde Porto Seguro, což je jméno, které tato škola používá dodnes, že? Na této škole studovalo mnoho dětí německých imigrantů, kteří se usadili v São Paulu a dokonce mnoho studentů Deutsche Schule se vrátilo, znovu emigrovalo do Německa. A mnozí z nich se stali těmi slavnými brazilskými vojáky Hitlera. To je kniha, kterou napsal historik Denison de Oliveira, kterého za pár dní také vyspovídáme tady na kanálu. Alcanto je poslán svým otcem do Japonska spolu se svou starší sestrou Nézií. Budou posláni v roce 1936 s cílem studovat v Japonsku, aby si zlepšili znalost japonského jazyka a také japonských zvyků. A také, aby se z Alcanta stal lékař, aby studoval medicínu na Tokijské univerzitě, což je velký sen jeho otce. A v Japonsku je po 2měsíční plavbě po moři na lodi jménem Buenos Aires Maru přivítají prarodiče. A vždycky se přistihnu, když si vzpomenu na tuto pasáž z té knihy, jak v roce 1936 bylo něco považováno za naprosto zbytečné. Bylo normální posadit 11leté a 9leté dítě samotné na loď, která obepluje půlku planety, aby se po 2 měsících na moři dostali do Japonska. Jak byly věci jiné, že... A tak v knize najdete vzpomínky Alcantovy sestry, která říká, že jednoho dne se loď dostala do bouře uprostřed oceánu a loď se tak houpala, že byl Alcanto odhozen. Byl odhozen proti zábradlí lodi a chlapec málem spadl do oceánu a ztratil se. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné, že se něco takového mohlo stát. Rodiče to vzali v úvahu a přesto to bylo možné. Nikdo tehdy nekritizoval, že rodina dovolila dětem cestovat samotným, že? Ale pak se kniha dostává k tomu, co je podle mě její nejlepší část, protože jde o adaptaci těchto mladých lidí, že? Alcanta a Anézie. Život v Japonsku, život ve škole, život v japonské společnosti, která už takto žila ještě před válkou. V situaci, kdy už nebyla žádná velká rezerva, takže je to vždy velmi velké omezení ve spotřebě rodiny, v každodenních potřebách. A situace se jen zhoršuje, když přijde válka a postupuje dál, že? A jak japonská vláda udržovala tu tragickou realitu na pacifické frontě, mimo vědomí obyvatelstva, abychom mohli pokračovat v našem vyprávění. Až v roce 1944, kdy Alcanto dosáhne 18 let,
a obdrží povolávací rozkaz k vojenské službě v japonské císařské armádě. A tehdy se připojuje ke skupině, která podle knihy čítala desítky Brazilců, kteří sloužili ve druhé světové válce v armádě a císařském japonském námořnictvu. Z nichž mnozí padli v boji. Jejich příběh byl zcela ztracen a někteří další se vrátili do Brazílie. Z těchto případů jsem v této knize objevil poslance jménem John Suzumu Hirata, o kterém jsem vůbec nevěděl, že existuje. Byl to poslanec japonského původu, který v roce 1940 odjel do Japonska studovat a nakonec tam strávil celou válku. A když se vrátil do Brazílie, byl zvolen poslancem. Byl jedním z prvních parlamentních zástupců japonské komunity v Brazílii. Upozorňuji, že v části týkající se druhé světové války, která se zde probírá, jsou některá data, která nejsou správná. Chyběl tu trochu přesnější výzkum, aby bylo možné některé události lépe určit, že? Samozřejmě vzhledem k celku této práce je to jen poznámka, ale možná by pro druhé vydání bylo dobré udělat revizi s historikem druhé světové války ohledně dat, která jsou zde uvedena, protože některá jsou chybná. Ale ani ti nebudu vyprávět celý ten epos, kterým Alcántaro prochází, aby se mohl vrátit do Brazílie, ale už ti říkám, že když se Alcántaro vrátí do Brazílie poté, co sloužil v japonské císařské armádě, je brazilskou armádou zatčen jako dezertér. Bylo mu 18 let a nedostavil se k odvodu. Nedostavil se k odvodu, protože byl v Japonsku a pak nastoupil do prvního praporu lehkých tanků, který v Campinas používal americké tanky Stuart. Je to fantastický příběh chlapce japonsko-brazilského původu, který sloužil ve dvou armádách, že? Duas Patrias. Nebudu prozrazovat konec, ale kniha se mi velmi líbila, protože je to velmi zajímavý příběh jedné rodiny. Doporučuji ji. Pokud se vám podaří získat kopii, přečtěte si Alcántaro Shuga, Duas Patrias, protože je to nesmírně zajímavé čtení. A co vy, věděli jste, že existovali Brazilci? Skupina Brazilců japonského původu odjela studovat do Japonska. Zůstala tam, bojovala v japonských císařských ozbrojených silách ve druhé světové válce. Mnozí zemřeli, ale jiní se vrátili do Brazílie. Napište nám do komentářů. A abyste tento příběh doplnili, není nic lepšího, než si přečíst mou knihu. Kniha O atomo como arma vám poví, jak došlo k atomovému bombardování Hirošimy. Pro kopii s autogramem mi pošlete e-mail z PSČ kvůli výpočtu poštovného. Pokud se vám toto video líbilo, sdílejte ho se svými přáteli, dejte nám like a nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu Sala de Guerra, abyste už o nic nepřišli. Tímto se s vámi loučím, ještě jednou děkuji za vaši pozornost a posílám pozdrav z Sala de Guerra.